Tak samozřejmě dneska to byl velmi důležitý zápas, vnímali jsme to a myslím si, že jsme podali dobrý výkon. Od začátku do konce samozřejmě jsme se dostali i do velkého tlaku domácích. Ale nějakým způsobem jsme to zvládli, dali jsme góly, které byly důležité a dotáhli jsme to do vítězného konce, to znamená, že jsme za ty tři body rádi a bylo to samozřejmě podložené kvalitním výkonem všech hráčů, no a myslím si, že do zbytku sezóny je to velmi důležitá výhra. Věděli jsme, že Vítkovice budou hrát na breaky, že budou zatažený, že budou bránit předbrankový prostor, budou hrát maximálně jednoduše. Připravovali jsme se na to, bohužel jsme jim nabídli hnedka pár breaků, pár šancí, který k naší nevoli využili. Dostali jsme je zase do dvoubrankového vedení. Sice jsme druhou třetinu jsme měli hodně střel, ale ten tlak je takový polovičatý, neumíme ho zužitkovat, nechodíme dobře do brány, nemáme dorážky. Pořád nám něco chybí v naší hře a nedaří se to změnit. Třetí třetinu za stavu 3-1. začali hosté hrát takovou velice dobře taktickou variantu, zdržovali hru, hráli u nás pásmu, nikam moc se netlačili. Bylo to velice složitý, no a dohánět to zase v posledních 2-3 minutách. To už bohužel je obehraná písnička, která nefunguje. Dorazit to do brány a to je to, co nám chybí. Máme A, dejme tomu, protože jsme se na to připravovali, jak říkám, věděli jsme, že tam ten prostor na střelbu bude, ale prostě ten prostor, který rozhoduje a je bolestivý, tak se nám tam zatím moc nechce a ten výsledek prostě není. Bez toho není a nemyslím si, že přijde sám. Jo, někde hrát po rohách prostě není účelný a my potřebujeme účelnost. Šeja! Škoda! Pežo! Jo! Citroen! Volkswagen! Audi! Oni už mají jasnost, kterou značkou budou v životě jezdit. A co vy? Autocentrum Bart. Váš neobyčejný prodejce vozu.